Další pohádka z knížky Kouzelné příběhy, Strážci tajemství, Jednorožci. Jinak řečeno. Mia nebyla jako jiné víly. Neoplývala vlídností, laskavostí ani vstřícností. Ba naopak, si ze zvyku a chování ostatních víl tropila legraci. Křikem plašila ptáky a věčně všude pobíhala a působila pozdvižení. Míjina nekonečná trpělivá učitelka si o svou žačku dělala veliké starosti, protože dívka vůbec neposlouchala a za každou cenu si vedla svou. Když se sbíraly borůvky, Mia přinesla ostružiny. Když se žáci měli naučit písničku, Mia se rozhodla, že bude raději šít. Když ale naopak měla šít, naučila se raději písničku. Údolní víly, které měly přívětivou a klidnou povahu a na neposlušnost nebyly zvyklé, nevěděli, co si smějou počít. Nakonec se rozhodli, že požádají o radu jeskyního elfa, o kterém se proslýchalo, že je velice mazaný. Elf je pozorně vyslechl a když víly konečně vyjmenovali všechny míny lumpárny, řekl jim. Ale, jak slyším, ta dívenka se chová, jako by byla nějaký nezbedný šotek. Bude muset dostat za vyučenou. Za vyučenou? Nebude jí to ale bolet, že ne? Polekali se víly. Ach to ne, bolet ne, jen se pořádně vyleká. Odvětil jim elf se škodolibým úsměvem. Nechte to na mě a uvidíte, že než se nadějete, bude se Mia chovat líp, než všechny víly dohromady. Důvěřovat elfovi sice není vždy dvakrát moudré, ale protože víly nevěděli, co jiného si počít, nechali mu v celé záležitosti volnou ruku. Hned druhý den se elf vydal za Míjou, která zrovna trávila čas u břehu řeky se spoustou dalších víl svého věku. Malé víly seděly v kroužku a vily věnečky z lučního kvítí, zatímco jim paní učitelka ve stínu vrby předčítala knihu. Míja se ale místo toho vyšplhala na skálu a házela kamínky do řeky. Přestaň, Mio, co pak nevíš, že tím plašíš ryby? A co je mi po nich, myslela si Mia, ale seskočila dolů a rozhlédla se po okolí, aby si našla jinou zábavu. Nakonec se rozhodla vykoupat se v řece. Kam jdeš? Zděsila se paní učitelka. Vždyť je teprve jaro a voda je ještě ledová, nastydneš. Pojď si přisednout k ostatním. Mia kopla do kamene, odevzdaně se posadila vedle spolužaček a začala vít věneček, tak jako to údolní víly s oblibou dělali. Proč splétáš kopretiny a vlčí máky? Ty se k sobě přece vůbec nehodí, radili ostatní, poslušnější víly. A dávej pozor, vždyť mačkáš květy mezi prsty. Věneček bude mnohem hezčí, když budeš s květinami zacházet opatrně a s citem. Podívej, jak to děláme my. Proč to neděláš stejně? Mia vzdorovitě rozmačkala květy v dlaních a naplivala na ně, takže z nich zbyla jen nevzhledná kaše. Tohle dělám s květinami já. Co na to říkáte? Malé víly zděšeně běželi povědět paní učitelce, co Mia provedla, a v tu chvíli se k dívce přitočil elf. Ty s těm květinám ale dala na frak, řekl jí. A co má být? Nechápu, proč musíme pořád jen spletat kytice a věnečky. Vždyť je to ztráta času, měli bychom dělat mnohem zajímavější věci. A co třeba? Zajímal se elf. Nevím, cokoliv. Už mám těch květin, zpěvu a tance při měsíčku plné zuby. Všechno je to pitomost. A pak tu jsou ta pravidla. Stovky pravidel.
Nekoupej se v řece. Neběhej, neruš sousedy křikem. Kdybych mohla, hned bych odtud zmizela. No, to je přece výborný nápad, proč to neuděláš? Zeptal se elf. Víla se na něj překvapivě podívala. No, udělala bych to, ale stejně bych se moc daleko nedostala. S tím si nedělej žádné starosti. Jeden můj kamarád, jednorožec, strašně rád cestuje. Určitě tě zaveze tak daleko, jak jen budeš chtít. To zní skvěle, odvítila nepříliš přesvědčivě Mia. Až ho potkáš, řekni mu, že ho scháním. Elf hvízdl a v ten okamžik spoza stromu vyběhl jednorožec. No tedy jeden by řekl, že jsi to naplánoval. Vyjekla Mia a tvářila se spíš polekaně než veselé. A ani nevěděla, jak, ale najednou seděla na jednorožci, na hřbetě i s kufříkem oblečení a jídla na několik týdnů. Tak tedy s Bohem, loučil se s ní elf a zadržoval smích. Konečně budeš moct dělat všechno, co ti víly nedovolili. Doufám, že se ti tvůj nový život bude líbit. Neměla bych odjíždět bez rozloučení. Ostatní víly si budou myslet, že se mi něco stalo a budou si u mě dělat starosti. Ach, tím se netrap. Mluvil jsem s nimi a připadá jim skvělé, že chceš na chvilku odjet. Jen ať zůstane pryč tak dlouho, jak bude chtít, říkali. Tože říkali? Mia ani nevěděla proč, ale oči se jí zalily slzami. Ale od plánu jí to neodradilo. No dobrá, v tom případě tedy odjíždím. A skutečně se vydala na cestu. Ale kam? Sice snad tisíckrát snila o tom, že odejde z domu, ale nikdy skutečně nepřemýšlela nad tím, kam by šla. A tak, když se jí jednorožec zeptal, kam jí má zavést, nevěděla, co mu na to říct. Vezmu tě do země, dělám si, co chci, řekl jednorožec. To bude pro tebe to pravé místo. Dělám si, co chci, byla malá vesnička, kde žili ti největší nezbedové z celého lesa. Zelení skřítci. Míu s jednorožcem přivítali hned po příjezdu do vesnice s velikým jásotem a když jim Víla prozradila, že odešla z domu, protože už měla dost všech pravidel, nadšeně jí zatleskali. To jsi udělala dobře, pravidla jsou otrava, chválili ji zborově. Tady si každý dělá, co se mu zachce. Předvedeme ti to. Co bys chtěla dělat? Zrovna teď? No, nevím. Nic mě teď ho nenapadá. Skřítci se na Miu zklamaně podívali. Víla zrudla a honem se opravili. Počkejte, něco mě přece jen napadlo. Ráda bych se vykoupala v řece. Doma mi to nechtějí dovolit, protože voda je prý ještě moc studená. To je ale hloupost. Dělám si, co chci. Se můžeš jít vykoupat. Kolikrát jen chceš. A jeden ze skřítků Míu rozhodně doprovodil k řece. Víla si v křišťálově průzračné vodě smočila prstíky na nožce a bez děky vypískla. Co pak se děje? Je snad studená? Ach ne, to ne, je velice osvěžující. A protože jí skřítek s očekáváním pozoroval, nezbylo jí, než se do vody ponořit. Řeka byla nestudená, ale přímo ledová a Mia hned zase chtěla vylézt ven. To přece už nepůjdeš z vody, ozvali se skřítci. Využij toho, že jsi, dělám si, co chci a pořádně si zaplav. Uvidíš, jaká to bude paráda. A tak Mia plavala a plavala a plavala. A když konečně i skříci nechali vylézt na břeh, měla úplně promodralé rty
a prsty samý varhánek. No, nebyla to legrace, tak. A co bys chtěla dělat teď? Mia se ještě ani nestihla zpamatovat z koupele a tak jen pokrčila rameny. Skřítky to dopálilo, takže jsi nakonec stejně nudná a nezáživná jako ty ostatní víly. To ne, vůbec nejsem nudná. Už vím, doma mě vždycky hubují, že křičím. Ráda bych mluvila tak hlasitě, jak chci. Skřítkům se ten nápad zamlouval a z ničeho nic se všichni najednou pustili do křiku. A, o, e, u. V první chvíli se na ně Mia jen zděšeně podívala, ale pak se k ním přidala a všichni společně se skřikem a poskoky nadšeně rozběhli lesem. Zajíci vyděšeně prchali, ptáci poplašeně máchali křídly, želvy se raději poschovávali do krunýřů a dokonce i ryby se honem snažili ukryt. Takový pověk ještě nikdo jak živ neslyšel. Po chvíli už byla Mia ze všeho toho křiku unavená a snažila se skřítky umlčet. Ti se ale namísto toho rozkřičeli ještě hlasitěji, protože rádi dělali všechno přesně naopak. O 2 hodiny později Mia s děsivou bolestí hlavy řekla: když se stišíte, povím vám, co bych chtěla dělat teď. Bude to velikánská legrace. Skřítci v tu ráno stichli. Co bys chtěla dělat? Co bys chtěla dělat? Ptali se zvědavě. Házet kamínky do řeky, lézt na stromy, nacpat se malinami až k prasknutí, vyválet se v báně. Mia vyjmenovala dlouhý seznam věcí, které jí doma nedovolili. A které by teď chtěla dělat? Jenomže skřítci byli neunavní a tak sotva jednu věc udělala, už chtěli, aby honem honem dělala další. Nakonec byla víla špinavá od hlavy k patě, vlasy se jí ježily na všechny strany a příšerně jí bolelo břicho. Navíc jí škrábalo v krku a posmrkávala. Žádná další lumpárna už ji nenapadala. A to bylo jako všechno? Kvůli tomu jsi odešla z domu? Jsi rozhodně ta nejnudnější víla, jakou jsme kdy poznali. Vmetli ji do tváře neunavní skřitci, které nikdy nepřestalo bavit porušovat pravidla. Mia si dotčeně lámala hlavu. Co by tak ještě mohla dělat? Až ji přece napadla další vylomenina. Každý dobře ví, že víly zbožňují květiny, že? Řekla Mia. Květiny tuhle, květiny tamhle, já už jich mám pokrk. Kdyby to bylo na mě, tak skřitci ani nenechali dokončit větu, vzali ji za ruku a honem s ní doslova letěli klouce poseté zářivými vlčími máky. Můžeš s nimi dělat, co se ti jen zlíbí, provolávali s uličnickým výrazem a plně očekávání. Do toho, nikdo ti nebude bránit. Mia zbledla. Co by s nimi asi tak měla dělat? Vytrhat je? Rošlapat? Copak se ti skřici úplně zbláznili? No tak, nestyď se, využij toho, že jsi, dělám si, co chci, a dělej si, co jen chceš, povzbuzovali. Mia pohlédla na skřitky, pak na vlčí máky, pak znovu na skřitky a ještě jednou na vlčí máky a bez jediného slova se rozběhla pryč. A běžela, dokud nenechala vesnici daleko za sebou a nebyla si jistá, že už nepotká jediného skřitka. Pak se obrátila na jednorožce, který utíkal spolu s ní a řekla mu: odvez mě zpátky domů, moc tě prosím. Dělám si, co chci, se už nechci nikdy v životě vrátit. A tak skončil příběh o tom, jak se z Mii stala přívětivá a laskavá, nebo také jinak řečeno nudná a nezáživná víla. Nějakou chvíli trvalo, než se Mia vyléčila z nachlazení, které si způsobila ve skřitčí vesnici, ale pak se připojila ke svým kamarádkám a procházela se s nimi po lukách plných kvetoucích máků.
dobrou noc, krásné sny.